Tak přátelé, já nevím, jestli si to uvědomujete, ale začala nám třetí světová válka, jak to tak vypadá. A je to opravdu světová válka, týká se to celého světa, je to válka proti tomu takzvanému covidu. A mediální retorika je taková, že to je skutečně válka, že to vlastně na první linii užívají se vojenské termíny, vojenská terminologie, že v první linii jsou lékaři. A já jsem si dneska zasednul trošku na novináře, kteří jsou údajně také v první linii. Snažil jsem se mermomocí vygooglovat nějakou tu reportáž z první linie. Bohužel mi tady vyskakovaly věci z dubna. A našel jsem něco tady, nicméně, když to rozkliknete, já to mám vlastně tady, tak tady nemáte žádnou reportáž, jenom nějaký odkaz, že v newsroomu to bude nebo co. Takže zase opět nic. A mě by to zajímalo, ty reportáže z té první linie těch statečných novinářů, kteří nasazují údajně, nasazují vlastní životy, aby nám mohli přinést ty šokující reportáže z těch přeplněných nemocnic, kde umírají jeden pacient za druhým na covid. Ale nějak se mi to nepodařilo vygooglit. Nicméně poslechněte si, udělal bych takový flashback o novinářích obecně, jak to funguje. V roce 2005 vystoupila Jitka Obzinová, která dělala válečnou zpravodajku v Bosně u Honzíka Krause. A pojďte si poslechnout, jak vlastně to funguje, ty reportáže z první linie, nebo jak to fungovalo v roce 2005 při reportážích novinářských z Bosny. Vize, tak to můžu srovnat, že jo? Od CNN až po naší. A jak se to dělá? Oni vám řeknou, hele, v pět stůj u toho kopečku tam, nebo jak se to domluví, kde budete, aby teď se to... Teď myslíte co, jestli zachytíte tu válku, anebo že vlastně stojíte někde a děláte nějaký rozhovor do televize ne, z nějakého místa v té že Bosně. Podáváte třeba, nevím, do Událostí a komentářů, řekneme, a teď zavoláme naší zpravodajce Jitce Obzinové, ano. Která je v Bosně. Ano. No a jak se tak udělá? Na to byly v Sarajevu v podstatě dvě místa, aby to vypadalo pro diváka dobře. A musím říct, že někteří renomovaní novináři, zvláště z tehdejší západní Evropy, využívali jenom ta místa. V podstatě nechodili mimo objekt televize. A jedno bylo takový ohřelý autobus. Jo, to měli někde tam připravený? Jako... To tam bylo na takovém nádvoříčku v té televizi, připravený ten ohřelý autobus. To tam měli na dvorku v televizi? Na dvorku. Jo, vedle figurínu jako mrtvýho. Dobrý, tam výmovníci budeme dělat reportáž, jo? A oni jaksi velmi expresivně tedy říkali, co se stalo ten den v Sarajevu. A druhá možnost, kterou využíval zejména jeden německý zpravodaj, který opět vůbec nevycházel z televize, ale ten vůbec nevycházel z těch bezpečných podzemních prostor. Ten se nechal převést z letiště, ten se nechal převést z letiště transportérem do toho podzemí, tam pobyl asi měsíc a zase potom se vrátil vyčerpaný. A ten měl fantastický trik, on nechal ve střižně všechno tak jako pohasnout, zapálil tam tři svíčky a tvrdil, že on tam šíleně trpí bez elektřiny a jako vlastně obětuje se pro ten národ, aby jim sdělil tu válku. A já jsem si vždycky říkala, že mu to ten německý národ žere, jak bez té elektřiny jim to tam vysílá. Jo, takový, měl dělat jednou rukou dynamo. A to je pěkný, čemu si zasnou do svíte svíčka, teď řekl, opět se vám ozývám tady ze Sarajeva, kde nemáme prout, akorát na to vysílání. A měl dělat nohou, že si šlape vlastní dynamo. No tak to je pěkný. A autobus ten se takhle nechal tam na dvorku, auto se točili teda tyhle ty. A to byste taky teda takhle dělala? Já se přiznám, že ten autobus jsem taky využívala, protože když jsem měla někde stát, tak jsem nechtěla, když už tam stojíte půl hodiny a čekáte, až navážete to spojení s Prahou a podobně a podobně a podobně. No tak nechcete, aby vás zrovna nějaký snajper trefil, tak je lepší stát na tom dvorku u toho autobusu. No to a zase je to divácky zajímavější, než když budete stát někde na chodbě. Dobře, ale teďko mě ještě vysvětlete, to třeba oni teda vysílali měsíc od hořícího autobusu, to by bylo divný, ne? Že každý den ve zpravodajství hořící autobus. Takže kdy dohoří už teda? Šišmarja, to je asbestový autobus nebo co? Jak dlouho se to dá dělat, takový autobus? Já si myslím, že strašně dlouho. Já si pamatuju ten autobus, že tam byl nejmý dva roky.
Co? To já netuším. Asi ho brali z různých úhlů a občas tu dekoraci pozměnili, jsem tam něco přihodili. A tak takový zpravodajství bych možná kysvet. No ale tak všichni takhle nedělají. Já si myslím, že určitě já vlastně ty zpravodaje, které jsem tam viděla, tak jsem si říkala, že to zvládne opravdu každý a že to není ani moc nebezpečný. No ale takhle to dělají všichni nebo většina? No. Já se obávám, že teda většina. Já se obávám, že jenom pár takových nadšených pitomců, co jsem byla já, tam dělali opravdu zpravodajství. A ostatní, já musím říct, teda opravdu si... No, to by asi s tím stačilo. Takže jste to slyšeli, jo, jak to fungovalo v roce 2005, jak to funguje už desítky a desítky let, jak média a novináři z první linie fungují. A jak je velká legrace, že si vlastně dělají z vás srandu, tak se to můžeme zasmát všichni, jaká je to legrace. A takže já jsem se snažil opravdu najít teda ty přeplnění nemocnice, našel jsem tady z Bulovky nějaký video šokujícího odhalení od toho člověka, který byl, jak se jmenuje, Šmuk, byl i v nemocnici na Vinohradech, jo, takže tady na infekčním oddělení vlastně, vidíte, jak to tam chlapi zhruba vypadá. A vy jste byli taky na testy? Vidíte se, jak je tam narvaný úplně. Tak jak vidíte. Praská ve švech. Tak jak vidíte. A nejhustší je, že vlastně každý může v nemocnici jít, jakoby, jo, ačkoliv jak vidíte, řádí epidemie, měly by nějaký zákony epidemiologický a tak dále. Testování skončilo. Skončilo proto. Každý si tam může vlastně nakráčet, jak chce. Se dozvěděla o tom, že máme důkaz. Jasný důkaz. No a tak mě zajímá hlavně to, ta realita, jo? To, co vlastně se opravdu fyzicky děje a každý se tam může do té nemocnice jít podívat. Jako není to zavřený, není tam žádná vojenská zóna, jak vidíte sami, každý tam může nakráčet, jak se mu zlíbí a de facto dělat si, co chce. Prostě procházet se tam mezi odděleními a pavilonama. Paní mi říkala, že do 6 hodin ještě, že jste, teď už je to zavřený. Ne, já jsem si zapomněl občanku a řidičák v tom v autě. No, už tam nikdo není tady, my to musíme, my jsme opravdu jo, takhle. Do šesti, s tím, že to do šesti, my tady nebudeme do sedmi, to se máte zopět do toho. To je asi, že tam nebudou do sedmi. Jsou to blázni, tam nebudou stát, jo, na místě. No, takže to je zhruba tohle. A, takže to jsou ty novináři v první linii. No, ta světová válka spočívá v tom, že se vám snaží namluvit, že tohle je to bojiště, to, ty nemocnice a to, že tam prostě umírají ty lidi. A, jo, tady vidíte, že tady jsem našel ještě nějakou reportáž to není, je to vlastně podcast rozhlasovej o tom, jak přibývá těch hospitalizovaných a že vlastně zvenku to vůbec nevypadá, že tam něco děje, ale že tam opravdu něco děje, že to musíme věřit. To znamená, že ty reportáže vlastně nejsou, neexistujou a funguje to zhruba tak, jako vždycky, jako to fungovalo, jako média fungujou. Jo, a potom tady máte prostě šílence, jako je tady, tady ta osoba, pan Flagger, který najednou média si ho zlejí do hledáčku a vám tady bude říkat, že to má být u nás tady jako v Ázii, že žádá sledování lidí a jejich plateb. No, takže tady to je ten pán, je to takový šílený pán, který jsem mimochodem také pozval pan Kraus do show. Přísné zákony, ano, a tak dále. Současná vlna epidemie, ano, vidíte, jak ty nemocnice reagují na tu epidemii, jak velmi, jako, jaký tam fungují přísný bezpečnostní opatření všech nemocnic, můžete to všichni vidět. A to je právě ono, že všichni to můžete vidět, všichni se to můžete jít podívat a nemusíte konzumovat jenom to, co vám řeknou. Prostě se tam běžte podívat a udějte si vlastní názor. A, jo, takže to je ode mě zatím asi všechno a jako připravte se na to, že z tady toho nevznikne nic jiného než totalita, prostě totalitní kontrola. Tady to jsou takový předvojové, tady ty šílenci. No, to jsou takový předvoj toho, co prostě bude, co nastane. A nikdo s tím už nic neudělá. Prostě se na to připravte psychicky, fyzicky, pokud to nějak jde.
nezbývá to, než to tu nějak doklepat.